Takže ahojte lidi, zdravím vás u nového videa a dnešní video je samozřejmě z Robloxu, protože na mém kanále najdete pouze videa z Robloxu, ok? Takže tak jdem začít. Přemýšlím, co si dneska zahraju, protože víte co, tady na Robloxu těžko na vybírání, ale rozhodla jsem se, že půjdu tady na ten The Hound. Je to vlastně takový halloweenský event vlastně, což asi předpokládám, ti, co hrajou Roblox, tak ví. Takže to jdem povrknout. No. Jako, je to tady pěkný, je to teda udělaný oficiálně od Robloxu, což se mi líbí, jo, že to mají takto vymyšlený. Jako, je to fakt pěkný, jo. Trošku se mi to laguje, ale tak to nikdo řešit nebude. Určitě ne, protože kdo by to řešil, actually. Jo, můj skin vypadá úplně krásný, že? No, já si myslím. Ne, ok. A tady vlastně můžete, když budete volit, tady v tom voting, jo, tady, tak můžete buď, nebo prostě jak budete volit, tak za, myslím, 5 těch dostanete ten nějaký item vlastně na avatarovi, který můžete mít, a já mám tady ten náhrdelník, tady ty jak se tomu říká. Jo. A teď jsem něco dostala, se dívám, ok, tak nevadí, tak to je dobrý. A vrány, myslím, že to je Ravens, no asi jo, předpokládám. Takže tak, a to mám teď na sobě, protože se mi to tam líbí. Pak mám ještě tenhle klobouček a tyto dvě věci dostanu až den 4. a 5. jo. Tak jak můžete vidět, já už mám tady jako, že jsem voutovala, takže nepotřebuju. A toto bude za hodinku. Tak jo, na to si počkáme. Teda, je to zajímavý. Jo, vlastně vyvolíte na téma Williams, jo, tak no prostě asi víte, no, co hraju Roblox, já neumím moc vysvětlovat, takže tak, no. Proč? To má být normálně přece Roblox jako tohle, no, že no, to je jedno, nebudem, já jsem hodný člověk a tady nějací creatures, jo, toto je třeba strašně hezký, no, taky scary, to vypadá docela dost, jako, když má to být scary, takže tak, no. Tak já si myslím, že to bylo všechno. Asi jsem myslela, že můžu voutit. Ale ne. Tak nevadí. A teď bych se přesunula třeba na Murder Mystery. Tak jo, jsem tady na Murder 2. A asi hraju teď. Takže no. Tak asi budeme spektatit, no, nic jiného mi nezbývá. Bráško. Ne, tady jsou moc, co je, jako, cože? Tak já asi lidi líbí tenhle server a jdeme na jiný, protože nemám ráda, jakože, lidi, kteří jsou jakože fakt dobří, ne jakože můžou rychle zabít a jsou dobrý ve střílení, ale prostě já to nemám ráda. Já radši jako s lidma, kde není jakože několik těch xek a stop. No, tady se mi to líbí. Jako, kdybych byla poslední, tak by mě to nevadilo, jo, ale prostě oni jsou rich a takhle a no, nevadí. To asi vystříhneme. To se mi nehodí do videa, to budeme muset vystříhnout. Tak jo. Vypadá to, že hrajou, jo, takže budeme spektatit zase. Nevadí, bráško, kde se schováváš? Ty cheater jeden, ty hydliku. Že? Tak tady někde tady, ne? No, jo, to jsem, jo, tak tady. On je tady 44, jo, a má toto. Tak se podíváme na profílek, co má. Elite, splash. No, furt má lepší zbraň než já. Ale mně se líbí ten dual, že to máte prostě dvakrát, to je fakt jako skvělý, no. Takže je rádion, no, to je nice. Tak jo, tak se podíváme třeba tady na profil. Nikole
Baran Steva. Same jméno jak já, to se mi líbí. Jo, já miluju ty rich lidi. Oni jsou prostě rich, kamoši, prostě, hej, závidím, já jim vyloženě závidím, jakože fakt, prostě, můj bože, to je skvělý. Ale jako, nejsem nějaký beggar, jakože, hey, please give me some, něco, nebo takhle, chápete, jakože plus, I'm poor. Co je tady? Bro, co to je? Ryb, aha. Zajímavé. A ty se nedostanu ven, že? Upsík. No nevadí. Aha, jsem survivor. Tak teď vám ukážu, jak moje aim je bad, jo? Takže chápete. Protože tady budou zombíci. Vy, cože? Já jsem? Víš, jak tam bylo, jakože já jsem survivor. Cože? Tak to ne, jako... Já tady mám strašnou výhodu. Že tady nemůžu prostě jako... házet, jo, že to prostě nejde házet. Já vím, že teď to vypadá, jak kdybych byla jako prostě jumper, jo, prostě jako fakt... Já, že jako skáču, jakože nějaký klokán kangaroo tady, jo, ale to se musí. Jako kdybych mohla házet, actually, tím nožem. Tak, sorry. Tak, by mě to jako bylo příjemnější. Because, tady se tak, počkej. Aha, on jich je tam víc nahoře, tak jo. Tak jdem za něma. Hej, tamhle je cápek, já ho vidím. Já úplně vidím to hyjebanta. Pojď sem ty, vyjebaný. Pojď. No jasně, že jsi mi vyskočil ven, že? Kam půjdeš? Určitě semka. Instinkty? Máš špatný instinkt, tak nevadí, tak si nazbíráme ty kendísky. A to je vlastně jenom... můj bože, tady jich je. Brácha, let's go. Hlavně nestát. No, fakt jakože ne, ale tady je kendísku. Moje, beru. Já potřebuju, že jo, protože si chci unlocknout ten pás. A přemýšlím jakoby, jestli budu investovat do toho pásu, protože tady to vám ukážu. Když dáte semka a dáte Battle Pass, jo, tak tady prostě je to Capka. Však to vypadá, kdyby mohla házet, actually. Co? Hej, mega confused. Jsem teď confused. Brosky, kde jsi? Pojď. Ne, aha. Tak. Pardon, jsem trošku nachlazená, tak to neřešte. Ale jako kdo se Pracho, a nejde kempí. Střecha. Protože to taky může být dobrý hiding spot. Nebudu lhát, jo. OK, tak jsme asi v říčce, no. Jakože prohráli jsme asi. Ne, nesmím to vzdávat, ne. On bude někde nahoře, Capex. Tamhle. Já ho vidím. Bro, já ho vidím. To nestihnu. On je tamhle nahoře. Koukej. Game over. Jako brácho, tady kempíš. Tady jako kempíš. Co to je? Děkuji. Ne. Jak jsem říkala, já jsem hodný člověk. A taky, jak říkám, jsem trošku neoceněná. Tak jo, no, tak nevadí. Myslela jsem, že to vyhraju, no. My tady všichni, to byla taková týmová spolupráce. Jo, tak nevadí. Vampirke, ne, global. Jo, global. Byla bych dala, protože v tom Vampire Castle já se tam vůbec nevyznám. Prostě já to nechápu. Jakože actually fakt, že jo. Pojď do videa, chci takhle. Hop. No tak ne, tak parkour nefunguje. Skibí. Co tady?
I'm inside the machine, skibab. Ho, tak jo, tak. Toho se bojím. Dobrý, jdu do říčky, nashledanou. Uj, hello. Brácho, tak zůstaň, ne? Brácho, už bych tě sekla reálně, kdybych mohla. Prostě jakože fakt, že jo, prostě... Nesekat se, prosím, nesekej se. Okay, hej, to je a dobrý, ty se držím takhle. Ne, tento emote jsem si koupila. Ty vole, dobrý, no. Tak já si myslím, že asi chodit pryč nebudu. Aha, tak bye bye. No, a capka umí házet. Cože? Hej, jak to udělala? Jestli to pak přehraju znova, to videjko. Nebo ten záznam prostě, tak protože... Boží to. Však byla nejský. Boží, cože? Loko. A jo, to bylo nějaký pokakaný. No, nevadí. Jdem dál. Zatím se mi nedaří. Což je blbý. Což je mansion. Ne, bráško, žádný takový. Prostě na mansion. Přesně tak, správně. Musíme přilákat pozornost. Správně, mansion. Co se směješ? In the X-ra. Nějaký schválně mi můžete jako napsat do komentářů třeba, co byste chtěli, abych si zahrála příště. Protože why not, že... Já hraju hodně her, ale nejvíc asi jako střílečky, no, protože střílečky to je moje láska úplně. Nejvíc, ty mě stabneš. No tak no. Hej, tebe nevěřím, sorry bráško, sorry. Já tady nikomu actually nevěřím a tady ty cápky jsou nějak moc rychlí, to se mi nelíbí. To se mně už fakticky nelíbí. Vezmeme si kendísky, protože ty jsou potřeba. Bráško, ty radši nechám, než abych cípla. Hej, nefollowuj mě, nebo budu úplně podezírat. Jako, mě by zajímalo, kde je murdr. OK, tady cápičce asi jako trochu důvěřuju. Nestemněte mě, prosím. Ta cápička byla... Wait a minute, dám se trošku víc na hlas. A to bude slyšet na mě v pozadí, no to mě nevadí, ale moc podezírám jednoho cápečka. To jsou mrtví. Nebo cápečku. Brácho, já se teď bojím. Jakože actually. To bude tamhle ten. Joj! Ne, co to bylo? 2015. Bro, you serious? Já jsem začala hrát Roblox z roku 2017. Zajímavé, velice zajímavé. Ani říč. Velice jako zajímavé, no, ale tak ti lidi to hrajou dlouho, že? Jako já taky Roblox hraju už dlouho, ale toto je můj tak asi 10. účet. Protože já si nepamatuju hesla, že? Vždycky, když si založím nějaký účet, tak já si nepamatuju prostě to heslo. Prostě nedávám to. Fakt ne. Brozem emo. Nevadí. S tím se dá taky hrát a pracovat. Takže uvidíme. Tak si ukažte, murdříci, jak rychlí budete akční, protože jako ono je dobrý, když jdete rovnou, že si třeba někoho dáte jako, že hej, po tobě půjdu, seš blízko, zabiju a pak dál a takhle to dělám. Protože je to výhodnější. Když začnete zabíjet až na konci, tak prostě máte málo času, anebo
tolik lidí už o vás bude vědět, když se mu to nepovede, takže... Ne, bráško, target. A taky nemám jako sice trošku ráda targetování. Určitě hráči, co hrajou dlouho, Murder Mystery ví, co to je targetování, že prostě za vama chodí furt a než vás zabijou, tak prostě se jich nezbavíte, takže... Takže what the heck? Bráško. Brosky. Broskev, nech mě. Co? Proč bylo? Vánoce přicházejí. Zpívejme po roce Vánoce. Však je Halloween, co dělám? Však je Halloween. Help me, please. Please save me, please. Please help me. I'm scared woman. Oh. Broski. Brosáčku. I saw it. Já ho viděla tam. Rána. Já jsem strašně nervní člověk, prostě jakože fakt úplně nedávám to, jo. Jakože... Upla. Jdeme pryč. Radši přežijeme, nebudeme se držet venku a v klidu si budeme sbírat kendýsky. Tak, přesně, ať máme jako hodně, už mám 500, to je dobrý. Za 2 hry si nazbírat. To je jako ujde, actually, to je dobrý. Hej, tady. No, you didn't solve me. No, you didn't. I'm ghost. You know, I'm ghost. Lampička, jo, to jsem taky už získala z toho game modu na Murder Mystery, tu lampičku. Ulala. Kde je Gana? Však to se střílelo. Tak jo, tak to jsme přežili. To jsme dobře přežili, lidi, jo, tady. Ale já jsem se málem pokakala, jakože fakt. On má headless? On má real headless? Nebo... No, kdyby měl real headless, tak by to tak nebylo. Zajímavé, ale obzvláště zajímavé. Kámo, prostě lidi s Robuxama, prostě ti tady jedou s těma věcma z toho Battle Passu. To je prostě úplně úžasný. Jakože for real. Ok, tak jdem hrát. Ok, zase jenom mám 14%, no nějak to dneska nejde nahoru, no. Nějak mi to nestoupá, no. Tak nevadí, tak třeba budem hero. I need a hero. Ojej. Yikes. I need a hero. Sorry lidičky, já jsem ve svém světě asi, nevím. I když no to... Já nevím, já se prostě bojím všech a je mi to jedno. You following me. Stop it. Dobrý lidičky. Ale já nevím, na co tě jako murdří. Čekaj. Si přijdu k opice vždycky, když dám to. To ani nejde. Ne, já fakt nesmím to soustředit a prostě... Ojojoj. Yo, bro. Stop it. Jak to říkám? Když teď nevím, jestli to bylo targetování. A se u něho bylo jako míň, takže dělejte jako co pěkně. Jo, to je dobrý mít na videu. GG. Nevadí. Skibab. Jakože nemůže psat skibidi, tak píše skibab, nebo co?
Já se pak omlouvám lidi, ale úplně není mi nejlíp, takže GG. Hej, to je úplně skvělý, jak já tam mám doříčky. Jak mám ten face, jo, ty řasy, když se podíváte ze spoda, prostě jakože, tak jo, to je crazy toto. Jak se tam dostal? Hezky, používaj, že? Dobrý, tady bych nikdy, ale nikdy v životě nechtěla být murder, protože jako OK, jo, ale to dávalo smysl ta věta, já vím moc. A budu všechno pěkně natočený aspoň. Ale minulý videjko, co jsem natáčela, tak já jsem si zapomněla zapnout mikrofon, takže jsem natáčela 28 minut, jo. Dávala jsem to, vyhrávala jsem a pak mě došlo, že jsem neměla zaplay mikrofon, takže tam zvuk nebyl toho videjka, takže jsem ho smazala a toto je taková jakoby náhražka za to, jo, nebudu nikomu lhát, jo, prostě náhražka za videjko a oj, to ne. Ololala. Oj, bráško. Zabiják normálně. Zabiják. Nejseš to ty, že no? Hej, on to má neviditelný. Oh, I need the hero and I will be the hero. I will be the hero. Oh. I will be the hero. On už je tady? Ne, do prdele, já jsem měla být rychlejší. A já se jdu vycpat, a nechápu, jestli cápek ke mně dostal tak jako rychle, jakože haste, nebo speed, nebo jak se tady tomu říká, power. Jakože sorry. A toto bylo zlý. Toto jako fakt bylo zlý. Jako úplně totálně nejvíc zlý na světě. No, teď jsem si přišla moc cringe. Ne, dobrý. Jdem hrát. Jakože se nic nestalo. Sorry, bráško. Jakože se nic nestalo. Toto vystřihneme. A jakože čilec, klídek, pohoda, tabáček, jo. Pohoda, klídek a tabáček, nic se nestalo, jo, nikdo jste nic neviděl. A protože jak mám dobrou aim. Ani zaříč. Ale elite bych si chtěla koupit. Tak nevadí, no a zrovna to je dobrá mapa. Kurňa. Mně se dneska nějak lidi prostě jako fakt nedaří. No tak se na to napijem. Si pitíčko. Ne, já nevím, co dneska je se mnou, ale mně se prostě lidi nedaří. Jsem smutná. Moc. Ale tato capka je jako dobrá. Ne tato, a já myslím toto. Murdra myslím. Jakože je fakt jako dobrá. Mě štve, že mi to prostě nejde. Není jeden round, který bych prostě jako vyhrál teď na video. Prostě, tak teď už utíkej. Ale to je dobrá, já chci být modrá. Takže já si myslím lidi, jakože dám ještě jeden round a pokud nevyhraju, tak toto video ukončím, protože jako ne, že mě to nebaví. Ano, nebaví. To je jedno. Ale prostě nemám už dobrou aim, jak jsem měla předtím. Já jsem třeba prostě vyhrávala předtím
4krát, nebyl by to... Proč jsem si to video nenechala? Já bych vám to ukázala. Víte co, já to ještě najdu v tom koši. Jestli to tam teda bude. Uvidíme, ale možná, že jo. Tak bych vám jako ukázala na konci videa třeba ty záznamy, jakože... Mně to prostě jde, ale já se bym tam ten... to jde furt. Kuči, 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 kuči. Pojď sem ty svíně. Bada. O! Bráško, teď to vypadá, jak bych kempila prostě. Who's got to be strong? Ne, to vypadá, jak když kempila, ne, to se mi nelíbí. Ale tak tento cápek může být dobrý. Rácho, neriskuj. My aim is so good, I know. No jasně, tento čurín. GG. Já jsem říkala, jakože... Ona to chce asi, abych natáčela, takže GG. A prosím, nemyslel jsem, že jsem camper. Já jsem se jakože snažila rozkoukat, na koho půjdu, jo. Takže tak... Aha, už tady není. Dobrý, dobrý, dobrý. To se mně líbilo. Jdeme natáčet dál. A když vás to bude bavit, tak klidně si můžeme... Napište mi klidně pod nějaký video, že byste si chtěli se mnou zahrát. A klidně si můžeme zahrát. Hraju každou hru. Kromě Dress to Impress. Protože actually Dress to Impress mi vůbec nejde. Já to neumím nastylovat nebo prostě udělat pěkný fit. A když už ho udělám, tak jsem na posledním místě. GG. Ani nemám VIPčko, nic prostě v tom. Takže tak, no. A jdu tam do té knihovny. To by mě zajímalo. Jako, počkej, to byla tam, že? Mě by to třeba jako hrozně zajímalo, co tam je. Teda pokud mě tady nesekneš, bráško. Hej, ne, nelaguj se mi, prosím. Dobrý, ale to schodil na místě, nebo pro jako? Hej, on jde za mnou. A já se chci podívat senka, teď mě je to jedno. Jestli chci Ježiš. Cože? To si dá. Aha, já jsem si říkal. To je pěkný obrázek, koš, mám si fotku. Ja, dáme fotku tady. Ja, protože teď si můžete fotit fotky, a což je skvělý, protože na památku, víte co. Já si to ukládám už do počítače. Takže, tam. Dobrý, cápečka to není, cápečka. Ale mordry. Myslím, že mordrovi jako běžím do cesty. Nebo jdu mu naproti. A já ani nevím, kdo to je. Jo. Brosky, to seš ty. To seš ty, brosky. Hej, to je on. To je on. To je on! Odkryj se! Je to on! Já jsem to věděla. Utíkej. Capku,
jsi šerif. Tahle cápka je vyloženě šerif. Tak dělej svoji práci. Dělej svoji práci a nestůj tady jak tvrdý jí. I'm dead. Cápko, střílej, něco, střílej. Ta cápka má ganu. Lidi, jsem návláštní, očividě. Ne, počkej, ne, to byla jiná. Wait a minute, actually to byla asi jiná. Dobrý, nevadí, stává se, já jsem se trošku spletla, I guess. Nevím, uvidíme. Uvidíme na konci hry. Ale já jakože jsem nasraná. Jakože fakt jako hodně, jsem trošičku jako... No, ale jako dobře umí házet nožama, což jako good job, ale mně se to prostě nelíbí. Reálně lidi v tomhle videu jsem vyhrála jenom jednou. Innocent viny nepočítám. Jo, byla jsem zabitá, už asi 2krát, myslím, a jako je to fakt strašný, prostě já to nechápu. Prostě nemám dobrou aim, nejsem ani murder, ani šerif. A teď se napila nějaká cápka, která má level tady 10, 100. Weapons, no bráško, tak ty si jedeš. Já nevím, já ráda projíždím lidem to profily na Robloxu, teda tady v Murder Mystery. Jakože fakt, že jo. Musím taky sednout, ale nevím, ale mně prostě nefunguje sit, prostě emote sit, prostě ono to nefunguje. Nevím, čím to je, asi hlavnickým eventem, že by, možná, kdo ví, já nevím. Na téhle mapě, brosky, já se to nevyznám, ale vajno, co vajno, tady někdo byl, Braška jsem tam viděla. Tam někdo byl. No proto. Ale schováme nožík. Ať nikdo nemá na mě podezření. Tak nic. Jak moc. Hej, lidi, ta hra mě nemá ráda. Nic oplatím. Ta hra mě fakt jako, že nemá ráda a já... No, proto. Jsem se lekla. Skáču jen tak jako pro jistotu, jo. Prostě nechci zabít prostě jakože fakt rychle, abych měla co nejvíc času. A posledně už zbývá jenom šerif. Ne. Nebude speed glitchovat. Viděli jste ten speed glitch? Viděli jste to? Já jsem viděla na vlastní oči. Je tam výhra, guys, je tam výhra. To se mi líbí. Už druhá. Já neřešte moje weapons, protože já mám jenom default, jako mám nějaký, jo, a klasický nemám žádný a holidays mám tady. Jakože dobrý, no. Jako možná v dalším videu, příštím vyzkouším nějaký jako kódy, které by mohly fungovat, ale myslím, že už budou jako propadlý nebo expirat, prostě prošlý. No, takže
Jump. Jasně, ukaž to pár korun, jasně, jak to zvládám. Ne, jsem chaotický person, jako prostě fakt. Ale ke mně by se hodili k mému fitu. Guys, jaký jsem lakér. Já si to vyloženě užívám. Ne, do píči, kde mám nožík. Capek, on ví. Ne, skákat. Mé parkour skills jsou úplně ideální, že? Úplně nejlepší. Ne. Guys. Ještě tady ten cápek. A já přemýšlím, kde. Ještě někdo musí být s ganou, takže... Obrovský. Sorry, girl, ale... Dobrý, Gana je furt tady. On už tady zbývá jen ten cápeč. Ne. No, 59. Ne, on je tady tam ten cápek. Jo, bracho, on má ganu. Tam už stihl doběhnout. Tam už stihl doběhnout. 100%. No jasně. Gana už tady prostě. Není, ne. OK, guys, tak toto se mi nepovedlo. No ale. Nezahazujeme moji šanci. Pak budu utíkat venku, ne? Mrzáči. Dobrý, no tak stává se, ale jako zabila jsem jí dost. Šerifa taky, takže... Zajímalo, kdo byl. Když jsem měla trošku zase první. Nebo že to nevíš. Ano, tak nevadí. A byl tam. Tento chyběl. Tady ten s tím oranžovým pláštíkem si myslím. Ten jako chyběl. A tento. Takže asi dva ne, spíš tento. Ne, menším, brácho, menším. Teď už nebudu, sice mordem. Byl jsem dvakrát po sobě, actually. A jedna výhra, takže GG, já jsem si to užila moc. Tak jo, já si dám poslední hru lidi, jo, takže moje poslední hra, I guess. A když tak natočím další video zítra, protože mám prázdniny, což je skvělý, takže můžu natáčet videa na YouTube. Why not? Chci být velice slavná youtuberka, víte, která hraje Roblox, Murder Mystery, jakože toto není originální, ale, Nikely, počkejte, já si dám fotečky. Perfect. Stop. Jak se to? Já bych pustila tu písničku takovou, jo, tamto, jak je tamto? Stop. No, stop. Ne, tam je wait. No, něco, wait. Něco. Wait, no. Jo.
actually. Wait. No. Já to neumím. Já reálně jako na TikToku ani moc nejsem. Spíš mám jenom jako, že si dívám prostě, ale no. Wait. No. Ale je to takový chytlavý, ale nevím, jak se to jmenuje. Teda, no to taky nevím a ještě jak se to jako zpívá, jo, prostě. Wait. Na. Wait. A tak, no. A tak dále. Did someone kill it? Fighting. Tak to dobrá. Jo, to byl tady ten. Ach, ten mě mohl stabnout a je tam to psát několikrát. Actually. No, nevadí. Tak jo, lidičky, já si myslím, že pro dnešní video by to bylo asi všechno. Takže a doufám, že jste si to video se mnou užili tady na Murder Mystery. A budu ráda, když tady necháte like a odběr, když mě začnete odebírat, protože budu se snažit vydávat jako hodně videí a nebude to jenom z Murder Mystery, bude to i z různých jako her. Takže tak, no, takže zatím ahoj a uvidíme se u dalšího videjka.